Yes.
Tonight, to let it go. No matter how, when, get it.
Kadečky, Česká Kamenice. Jsme tady všichni na místě, tedy zlaté medaile umístili Cheeril Skriri. A prosím, zády ke mně, čelem do publika, aby si vás mohli vyfotit s medailema. Na čtvrtém místě se pro letošní osmý ročník Českokamenické mažoretky umístili v kategorii starší kadetky s hůlkou velké formace Berušky z Benešova nad Ploučnicí. K ostatním. Na třetím místě umístili Daisy z DDM Dubcov. Kde jsou krásná a šikovná děvčata, mají na sobě růžové oblečení a je to Baby Trixie Taylor Sokolice. Yeah!
radosti, smíchu a všeho tohohle. Máme tě strašně rádi! Tak prosím, pojďte sem k nám, Mochomůrky Jiříkov. Umístili Blue Roses DDM Duchcov. Pozicím, ale nejdříve ještě jedno krásné čtvrté místo. Neon Star Skriny. Takže Neon Star Skriny, krásné čtvrté místo na letošní Česko-kamenické mažoretce.